sedět doma na prdeli, ale dneska mám, víte co, ty vole, dneska mám první hodinu autoškoly. Je mi jasný, že jste se na tohle všichni strašně těšili, až teda na mě. Ha. Víte, co je v klidu? Že mám teorii. Dneska je první teorie v autoškole, takže teorii se vůbec nebojím, tam nic nemůžu posrat, tam do nikoho nemůžu nabourat. Každopádně vám přeju krásný den, já se půjdu nachystat a doufám, že vás tímhle dnem provedu se mnou. Asi se toho moc dít nebude, ale uvidíme, třeba něco natočím i z teorie. A jako těším se, řidičák chci už strašně dlouho, nemohl jsem se k tomu nějakou dobu dokopat, ale myslím si, že to zvládnu. Zvládne to snad i horší řidič než já, no. Každopádně uvidíme, já vám říkám, že mě to vcípne na první křižovatce a odcházím. Já odcházím, jestli na mě zatroubí někdo, tak odcházím. No, jdeme se nachystat a jdeme. Nejlepší batoh ve hře, dámy a pánové, kupujte na realgeek.cz, fakt nejvíc, miluju ho. Jdeme tam dát věci, které budeme potřebovat. Papír, tušku, svačinu, zápisník. Do autoškoly ještě nemůžeme zapomenout potvrzení od lékaře, který mám ready. Sice tam je napsaný, že jsem extrémně obézní a v některých autech se může stát, že nedopnu pás, ale to tam, je to tam černý na bílým. Ah, už jsem spocenej teď, venku je nádherně, přenádherně. Tak vyrážíme. Mě se to vysypalo, hezky počkáš, než přijdu z autoškoly. Jo, hezky šikulka. Ty to takhle exuješ, jo. Zatím. No. Tak jako si nejsem jist úplně nosností. Otis by mě měl uníst, co myslíte? Kundibádi, já se hrozně potím, je mi strašný vedro. Než to natočím, než se vybavím, stejně jsem si nevzal vůbec nic. Musím si koupit ještě pití, zavolám si odvoz a jedeme tam. No, tak jako nervózní jsem, když jde jenom o hodinu, ale už se to děje. Tak jdem. Vedro už mě přešlo. Venku je vítr jak svině, takže pohodka, jdu si ještě pro pití. A za 10 minut tady mám odvoz. Tak pohodička. Ještě musím vychytat ostření, protože to úplně nedávám. Takže jdeme pro pítíčko. Dobrý den. Dobrý den. Dal bych si tak 6 litrů koli. Po 60. Zůstaneme u vody. Jsem tady, je to v zasraném centru, takže pohoda, jestli pojedu odsaď, tak končím okamžitým způsobem. Jdeme to najít, musím tady přejít tady v tom zasraném provozu, teď mě tady někdo sundal. Hafo lidí tady. Myslím si, že v Česku to pořád je dost divný pro hodně lidí, když jdete prostě s kamerou a mluvíte do ní, tak si myslí, že jste nějaký jebnutej nebo vyšinutej magor. Já myslím, že to je tamhle, ta modrá budova. A mám soukromý hodiny, jinak pro info. Hodiny jsou soukromí, takže tam nikdo jiný nebude. Mluvím o těch teoretických, o praktických, to je snad jasný. Ale já vůbec nejsem si jistý, jestli mě slyšíte, nebo jestli vůbec víte, co říkám. Protože ten hluk tady je extrémní. Tak já myslím, že to je támhle. Chlapi, musíte mi poradit, bude. Jak se mám dostat támhle? Odnesete mě tam. Jdem na to. Jsem tady, vole, mají tady vejtah pro 6 osob, ale jsem se tam nevešel. To jsem teda zvědavej, čím budu jezdit, ty vole. Jestli mi dají smarta, tak doufám, že má... ...až sedačku uprostřed. Tak jo, kundibádi, jdu na to. Dobrej. Dobrej, tu se klepe, jo? Jo, pardon. Tak se tam to místo tady dopředu. Vy jste Karel, ne? Jo, dobrý den, já jsem tady, já mám domluveno, že tady můžu dát autoškolu, nebo já nevím. A jak se nám tam chcete vejít, máme jen kombíky, vole, nejmenší. Počkejte, zkusím kolegu. A co je potřeba? No, tady potýkají potřeba dodávka, no.
Jak do... Máte nějaký větší auto, nebo... No, no, bojím, no. Takže dívej se. Hranice křižovatky je místo vyznačené podrobnou dopravní značkou příčná čára souvislá, nebo příčná čára souvislá se znakem stop, anebo příčná čára souvislá se znakem nepřednost jízdě. A teďka poslouchej, jo. Kde taková dopravní značka není, tvoří hranici křižovatky kolmice k ose vozovky v místě, kde pro křižovatku začíná zakřivení okraje vozovky. Tam jdeš, dole. Naschle. Tak, kundiváni. Jdu z první hodiny. Pocity. Je to dobrý. Je to složitý, vole. Nechápu, proč všechny ty zákony, všechny ty píčoviny, které tam píšou, dělají tak složitý. Štěstí, že pan učitel, pan ředitel mi to dokáže říct prostě tak, jak to je. Dokáže říct, hele, prostě je to takhle, takhle, udělej to takhle, když zastavíš tam, tak to znamená tohle. Dává to prostě mnohem větší smysl, než když musíš valit nějaký extrémní odstavce a kraviny. Ale to je jenom o čase se to naučit a myslím, že to zvládnu. Ještě budu mít 3 hodiny nebo 2, než budu moct vyrazit autem. A pak vyrazím autem a myslím, že se máte na co těšit. Takže jak říkám, některé zákony, tyhle, jak je to vysvětlené, já chápu, že to musí být právně vysvětlený, ale některé ty věci se dají říct úplně jednoduše. A potřebuju to vysvětlit trošku polopaticky, jinak to nechápu. A viděli jste, že pan učitel je sympaťák, takže myslím, že to spolu zvládneme. Já jdu domů s biskytkem, tak díky, že jste koukali. Nezapomeňte dát like a čus.